Kamil Fila, což moje srdce bývalo studenta filmové vědy. Hrozně těší. Tak, vy si říkáte, jak vypadá kritik. Většina si lidí představí Antona Egga z filmu Ratatouille, toho vyschlýho, zapšklýho, zlýho, který když mu nechutná jídlo, tak nepoliká a vyplivuje ho. Já mám pocit, že jako ty kritici mají vždycky nějaký vývoj, nemusíte dospět až jako k Antonu Eggovi. A já jsem začínal tím, že jsem si začal na diskety psát takový fanzin svůj vlastní, který jsem distribuoval mezi svoje spolužáky. Bylo to takové jako něco mezi deníčkem a postupně se z toho stal prostě moje nějaká vášeň psát, až jako to dospělo k tomu, že jsem teď začal živit. Můj takový iniciační zážitek byl, když jsem šel v den svý maturity na film Salo a ne 120 dnů Sodomy, kdy jsem si říkal, že to vydržím celý, všechny ty kruhy sexu, hoven a krve, ze kterých většinou lidi odchází. A byl jsem naprosto znechucený tím, že takový film vůbec může vzniknout, takže jako někdo to udělá, že ten, kdo to udělal, je úchyl. Naproti tomu pak jsem šel ještě ve stejný den na film Hvězdná pěchota, který se mi hrozně líbil, protože jsem pochopil tu ironii, že vlastně, že to je záměrně blbý, že to je jako parodie, že to není jako fašistický film, ale že to je film, který si dělá legraci z amerických akčních filmů. A tady jako by někde uzrála ta prvotní myšlenka a teprve tomu Salo a 120 dnů Sodomy jsem později pochopil, že to je taky vlastně jako nějaká jako komedie nebo nějaká kritika, že ten autor není takový úchyl. Matrix byl klíčový film, který vlastně mě donutil ty filmy jako dešifrovat. Vidět to fakt jako nějaký soubor znaků, odkazů, vlastně, že jako to všechno, co dřív byla jako nějaká banální popkultura, takže může mít nějaký vyšší význam. Stejně tak to bylo v 99. roce, všechno tehdy se jako nějak jako zlomilo pro mě. To byl Klub rváčů, který mě jako nějak jako něco řekl o tom, jak je to těžký s mužskou identitou, s vaším podvědomím, s konzumní společností a podobně. A tyhle ty filmy mě formovaly k tomu, abych začal uvažovat o filmech kriticky. A pak se někdy zrodil Tetsuo. To je moje identita na internetu podle japonského filmu, ve kterým se muž proměňuje v kov a jeho penis se stane velkým vrtákem. Moc mě to inspirovalo tehdy. Ten film málo kdo viděl a já jsem byl rád, že jsem jako viděl, jsem jako něco výjimečného, podle čeho se můžu jmenovat a prezentovat. Pak jsem přešel, začal jsem se stát jako odborníkem na asijský filmy, korejský. Tehdy začala taková korejská nová vlna, tohle je z filmu Adresát neznámý od Kim Ki-duka, který vlastně měl první jako nějakou retrospektivu velkou ve Varech a vlastně Vary ho objevili jako umělce. A naopak filmy typu Kolja, přestože se mě jako ten Kolja líbil, tak prostě jsem jako zjistil, že to jako má v nějaký v sobě kýčovitý jádro, vůči kterému se člověk musí vymezovat, byť se mu to částečně líbí, že prostě není jako jenom buď a nebo, že pochopíte, že ten film je skvěle udělaný, ale zároveň, že se tam strašně manipuluje citově. Podobný případ byl film Postřížiny, který jsem si myslel na začátku studia na filmové vědě, že to je jako nejlepší český film všech dob, než jsem si jako uvědomil, že to je sice film, který možná těm papalášům trošku vadil, že ukazuje hezky jako to období Rakouska-Uherska a zároveň, že to strašně dobře odpovídá takovým tomu gulášovému socialismu, který tady byl, jako hlavně se jako dobře najíst a nic neřešit. Stejný případ byl Amélie z Montmartre, jako vlastně nádherný film, skvělý film, hrozně zábavný. Ale je to vlastně film, který vám říká, hele, všechno jde vyřešit jak jen tak, prostě jen tak mávnutím něco postrčíte, nemusíte se snažit, nemusíte nic vidět, nemusíte nic prožívat a ono to dobře dopadne. No, takže jako jsou ty kritici takový jako naštvaný, jsou ty jako ta grumpy cat, ten zlej kocor, který na všechno říká no, no, nope, prostě je to tak opravdu zlý s náma. A myslím si, že, jako, že úplně ne, že vlastně je to jako schopnost umět vidět jako divný nebo nezvyklý věci v tom, co máte rádi. A v tom, co nesnášíte, pochopit, proč to nesnášíte. Čili nemusíte jako dospět jako Mirka Spáčilová úplně, která ta s námi tady bude do 100 let, stejně jako Otakar Vávra, který ho tady doprovází, myslím, na druhý břeh, už pomalinku. Jako vlastně nikdo z nás už nechce být Mirka Spáčilová, ti, co píšeme, jo? To je, jako mimochodem znáte vtip, jak by vypadalo porno s Mirkou Spáčilovou, v půl, co by se zvedla a odešla. Protože takhle vypadá většinou, když jako sedíte na novinářský projekt, co se zvedne a odejde. A napíšete pak tu recenzi. Já jsem vyrůstal na Cinemě, odebíral jsem od prvního čísla, od roku 1991, a vlastně za nějakých 12 let jsem začal psát. Dostal jsem tam díky internetu, díky tomu té identitě co,
A do toho jsem psal úžasně rovnou do Cinepuru, což byl jako takový jako intelektuální časopis a vždycky mi to dělalo trošku potíže, být chvilku ten populárnější v té Cinemě a pak být jako ten intelektuál, což mi jako tolik nevadilo v tom Cinepuru, ale ono mi to taky jako postupně vyléčilo, že jako nemůže být úplně uzavřený, nesrozumitelný, vlastně jako ať se snaží jakkoliv, tak je trošku snobský. Respekt byl jako moje další štace, kde jsem se jako definitivně naučil psát asi tak, aby to bylo přijatelné pro širší masy. Tohle to byla mimochodem moje jediná titulka, kterou jsem získal díky komedii Okresní přebor. A tehdy jsem si myslel, že se český komedie zlepší a od té doby se nic nestalo. Takže bylo na čase od toho respektu odejít. Tohle to byl můj poslední možná titulkový text, když on se vůbec jako by netýkal překvapivě toho, co na té obrázce, na tom titulce je. Byl to prostě text o Star Wars, ale ten text se týká vlastně jiného článku v tom časopise. Já jsem jako pochopil, že ty filmy nikdy nebudou mít šanci společensky se dostat takhle jako ven. A proto jsem si založil stránku, která se mi ještě větší kritik, než jsme doufali, kde jsem se stal jako tím nespoutaným junkem, který si může dovolit opravdu jako se nejenom rozvinout naplno a všechno to jako rozstřílet mnohem tvrději, což bylo možným respektu, který je prostě velmi korektní a takový jako hodnej. A ten ještě větší kritik, než jsme doufali, opravdu jako ukazuje mě jako tu figuru, která si může dovolit cokoliv, která vlastně jako píše ty dlouhý texty, velký texty a lidi dostanou to, co nikde jinde číst nemůžou. A samozřejmě jako jde o to, že to má jakoby nějakým způsobem ohromit trochu, že to vypadá jako jinak než všechno ostatní a proto má smysl jakoby se to platit, že nikdo jiný vám to nedá. A samozřejmě součástí toho má být i to, že jako nechci, aby lidi četli jenom dlouhý, nudný texty, ale aby se i bavili, takže prostě vždycky tam jsou jako nějaký jiffy s kočičkama, něco, co lidi trošku připoutá, aby jako věděli, že jako nejsem Anton Ego, nejsem Mirka Spáčilová, jsem prostě Kamil Filan. Děkuju.